Každý z nás se nějak jmenuje, ale víte, co vedlo vaše rodiče k výběru jména? V Národohospodářském ústavu se vědci věnují používání volby křestních jmen jako pomocného nástroje pro sledování různých hodnot ve společnosti. Specificky používáme v Chorvatsku, to je země, která prošla poměrně divokou historií. Druhá světová válka tam byla velice násilná, vládla tam fašistická diktatura ustašovská, jejímž vlastně vedoucím zakladatelem a náčelníkem byl Ante Pavelič. Profesor Jurajda ve své studii ukazuje, že nositelé křestního jména Ante měli vyšší pravděpodobnost, aby se stali dobrovolníky ve válce o nezávislost. Jednalo se o válečný konflikt mezi Chorvatskem a Srbskem v roce 1991. Rodiče, kteří volí to křestní jméno Ante, zároveň předávají svým dětem nějaké silné patriotické, nacionalistické hodnoty. Takže my vlastně v té první části té analýzy říkáme, že to jméno má nějakou informační hodnotu, že vysvětluje něco o chování těchto mužů, co je pravděpodobně souvisí s tím, jaké hodnoty jim předali jejich rodiče. No a potom v druhé části té analýzy se ptáme, jak se vyvíjí ta popularita toho křestního jména Ante a jak funguje mezigenerační předávání těchto hodnot, které aproximujeme pomocí křestních jmen, mezi rodiči a děti, specificky tedy mezi tatínky a syny. A ukazujeme, že ta popularita toho křestního jména a Ante vstoupá už před začátkem té války o nezávislost a dochází k velkému navýšení popularity tohoto jména, což jakoby naznačuje, že nacionalismus skutečně byl na vrcholu v průběhu té války o nezávislost. Badatelé se domnívají, že tento postup by patrně mohl být aplikován na sledování politických hodnot navázaných na konflikty jinde ve světě. Například volba ruského versus ukrajinského křestního jména na Ukrajině.